Dobrý večer. Kolegyně představila Pavel Procházka. Běžně se představuje jako tiskový mluvčí, i když teď už je to činnost, které se po hříchu věnuji v podstatě nejméně. Rád bych vám dnes představil Národní technickou knihovnu z trochu jiného úhlu pohledu, než jste se s ní možná setkávali v posledním půlroce v médiích. A hned na samotný počátek si dovolím z vás udělat takové trochu pokusné králíky. Rád bych vám předvedl ukázku z dokumentu časozběrného snímku, který pro nás natáčí, myslím, za to známý český dokumentarista Vít Janeček. Jde o skutečně kousek první části tohoto projektu a mě by velice zajímalo, jaký máte názor na styl zpracování tohoto dokumentu. Takže pokud dovolíte, pustím. Asi metra půl byla taková navážka z doby, kdy se vlastně stavily Dejvice, čili ze 20. a 30. let, všechno, všelijaká suť, všechno možné. Myslím, bylo trochu jiné, kde řádili archeologové. A teďkom jsme v terasách Vltavy, takže poslední asi 3-4 metry jsme kopali v podstatě písek, v kterém archeologové zase nacházeli nějaký kamenný nástroje. Místem teď Dejvický potok, než ho právě při výstavbě Dejvic zrušili a někam sebe do kanalizace. Thank you.
Přežili jste dlouhé záběry Víta Jenečka, který je jimi proslaven. A film bude vlastně součástí jednotné prezentace knihovny, která je postavená na úplně jiných principech, než je běžně v českých zemích zvykem. To, že se dalo natáčet již u samého zrodu knihovny, je vlastně zásluha našeho pana ředitele, který vlastně dopředu už rozmyslel to, co v jiných institucích i firmách a podnicích nebývá zvykem. Že jednotné vystupování navenek, a teď nemluvím o vizuálu, o grafickém stylu, ale vlastně o jednotném vlastně projevu instituce jako takové, se rozhoduje už v době jejího vzniku, že není možné čekat, až knihovna vznikne, potom řešit logo a vše ostatní, jak bývá, asi sami z praxe dobře znáte, běžné u firm většího, významnějšího charakteru, dejme tomu, než je národní odborná knihovna. Nicméně, díky tomu, že do samotného projektu byly zabudovány peníze na to, aby vznikl vizuální styl, aby byl zpracován a navržen jednotný informační navigační systém, aby vznikl časozběrný snímek, nám umožnilo vlastně už od začátku vytvářet dojem, který možná už i vy o knihovně máte. To znamená, že to je knihovna, která by měla být otevřená, být názvovcí. Prostě knihovna, která nemá být rigidním, stabilním místem, kde vám učí byť odborníci knížky přes půl, ale místo, které vám nabídne mnohem více sociálních funkcí, než je na české poměry zvykem. Samozřejmě ve spolupráci a s využitím všech špičkových technologií, pokud nám do Prahy přijedete podívat se, můžete se samozřejmě stát klienty knihovny, tak uvidíte, že knihovna navenek nepůsobí některým bombastickým dojmem. A tento dojem je vlastně ústředním stylem její prezentace jako takové. Veškeré služby, které knihovna poskytuje, na první pohled nevypadají nikterak převratně nebo úžasně, úchvatně, nejmoderněji. Pravda je taková, že vlastně ta technologie se v knihovně pohybuje spíše pod povrchem. A snažíme se vytvořit doufám, že jsme již vytvořili místo, kde studenti, vlastně jakýkoliv zástupce odborné veřejnosti rád tráví volný čas. Více ke knihovně jako takové.
Mám zde několik stránek s čísly údaji, ty spíš velice rychle a zběžně prolétnu, protože to není to nejdůležitější. To se ostatně o tom můžete zde stáhnout sami, pokud vás to zajímá. To, o čem chci dnes hovořit, je především podpojená strategie v marketingu knihoven, protože nové prostředí o nás automaticky vyžadovalo i trošku jiné přístupy. Tak, co u nás vše najdete? Knihovna je postavena jako společenské místo, které shromažďuje studenty z širokého okolí v kampusu Davidských vysokých škol. Se nachází 24 až 26 tisíc studentů. Podle toho, které školy, který rok kolik přijmou. A na tomto principu je vlastně postavil celé zázemí knihovny. Konferenční sál, výstavní sál, kamera s restaurací, pobočkanské knihovny, knihkupectví a prodejna s počítači. Teprve nad tímto zázemím se nachází knihovna samotná, z čehož se to logicky plyne, že komunikace s uživateli nemůže být omezená pouze na informování o poskytovaných knihovnických službách. Kolik je v knihovně studijních a relaxačních míst, to už dokonce proběhlo myslím médii. Není to nejdůležitější. To, co nás od začátku svazovalo, je fakt, který svazuje většinu rozpočtových organizací. Jak jistě asi sami dobře víte, tak rozpočtová organizace má největší problémy s rozpočtem, to znamená s penězi. S čím nemá problémy, to jsou lidské zdroje. Je to de facto v přímém protikladu s většinou komerčních firm. To, že na otevření Národní technické knihovny nedostaneme z rozpočtu ministerstva školství ani korunu, s tím ovšem nepočítal nikdo. Přesto se myslím povedlo otevřít knihovnu důstojně a zapsat ji do povědomí jak odborné, tak laické veřejnosti. Já se to povedlo, vidíte zde na obrazovce, aktivizace vnitřních zdrojů neznamená nic jiného než osekání tří základů ostatních oddělení knihovny. Sponzorské příspěvky bylo možné vybírat pouze na projekty, které pro sponzory byly zajímavé. Jedním z nich je knížka NTK NTL. Mám bohužel pouze jedno, tak mohu nechat kolovat. A cílené zaměření se na primární cílovou skupinu. Tou jsou kromě studentů samozřejmě také pedagogové, vysoké školy, doktoranti a obecně odborná veřejnost. Může se zdát, že komunikace zaměřená na studenty je de facto zbytečná, protože knihovna se nachází v centru kampusu a vlastně každý student, který je do školy, knihovnu vidí, tím pádem není nutné o knihovně příliš hovořit. Opravdu komunikace se nesmí zakládat na tom, že budeme říkat, tady je knihovna, tady do ní můžete jít, jde úplně o něco jiného. Studenti, tak jak bychom my tedy rádi, by měli knihovnu začít více vnímat jako součást vysokoškolského systému vzdělávání. Sami dobře víte, že, no možná nevíte, státní technická knihovna, ze které NTK technická knihovna vznikla, byla původně součástí technických vysokých škol. Za komunismu byla oddělená od vysokých škol. Nyní bychom rádi, vůbec o tom nepochybujeme, že se tak do budoucna stane, opět se staly vysokoškolskou knihovnou. Původní projekt byl vymyšlen a knihovna de facto i tak postavená, jak knihovna integrovaná. Knihovna měla vzniknout integrací fondů původní STK a ústředních knihoven ČVUT a VŠKT. K tomu z různých důvodů nedošlo, tedy nebudu komentovat, proč, nicméně s formálním hlediskem byla nevhodnost právní formy naší knihovny. Nicméně Národní technická knihovna vysokým technickým školám chemii patří. Sami asi jste slyšeli o projektu
plánovaném projektu slučování ČVUT i VŠHT a součástí by samozřejmě měla být i Národní technická knihovna. Komunikace tedy musí vycházet z toho, jak vlastně školy jsou zvyklí komunikovat s vlastními studenty. A zároveň se do toho my musíme snažit vnést náš celkem originální a dotřelý nadhled a vlastně přístup ke studentům jako takový. Nabízíme zázemí, jak již jsem několikrát zdůraznil, nemá v Čechách v českých obdoby. Je to zázemí, které vlastně vychází studentům vstříc. Pokud do Prahy přijedete, uvidíte velice malé množství příkazových a zákazových značek, které jsou jinde obvyklé. Snaha je vytvořit natolik příjemné a přívětivé prostředí, abychom chování usměrňovali tímto způsobem. To je jeden z základních věcí, který působíme. Druhým rysem je ta příjemnost, vlídnost, zvoucnost, kterou samozřejmě možná najdete v každé marketingové prezentaci, nicméně v naší budově můžete být svědky, jak jsou tato slova realizována. Jde o to, že de facto, co není vyloženě zakázáno, si tam můžete dovolit. Neomezujeme vás v tom, jestli budete konzumovat jídlo mezi knihami, pokud se chováte normálně. Pokud jste schopni učit za svého psa, můžete minimálně do parteru přivést si vlastního psa. Neomezujeme vás v době, jakou strávíte na internetu, na veřejných terminálech. Neomezujeme vás v tom, kolik vlastně studentů může přijít do pronajímatelné místnosti, když je určitá pouze pro jednoho. Pokud se chováte vstřícně a normálně, v ničem vás nebudeme omezovat. Ano? Proč? Protože bohužel v budově se nachází tři subjekty a názor na bezpečnost a zabezpečení není u všech tří subjektů stejný, když to zjednoduším. Ergo samotný přístup přes karusel pomocí čtečky a nároky na to, kdo se má a nemá kdy svlékat, vznikly z debat s komunikací s vysokými školami. Pokud by to bylo pouze na nás, tak u spodního vchodu nenaleznete ani onen turniket, u kterého se musíte odkazovat kartou, abyste se vůbec dostali do knihovny jako takové. Knižky opatlat nemůžete, respektive neměla. Když přinesete svačinu a uvidíme, že opatláváte knížky, vy jste samostatně myslící osoba a ručíte za to. Podepisujete s námi smlouvu, kde se zavazujete chovat se určitým způsobem. Ano. To, že jsou určitá omezení, by do budoucna mělo padnout. Už ten samotný vstup by měl být řešen tím, že se zlepší zařízení toho, když už se mluvíte o vstupu toho točitého karuselu, který se bude moci zablokovat v okamžiku, kdybyste omylem samozřejmě vynášela neodčekovanou, tedy nevypůjčenou knihu. Karusel samotný a tedy povinnost svlékat se by zmizela stejně s ním. Stejně tak by potom už nebyl důvod, protože by se návštěvnické centrum, které je mimo tuto chráněnou zónu, mohlo přesunout do haly v druhém patře. To vzniklo opět na základě požadavků škol a nemůžeme samozřejmě po někom vyžadovat vstup kartou, když by se k té kartě přes ten chráněný vstup nedostal. Proto vlastně vzniklo oddělené pracoviště návštěvnického centra z původní galerie. Tam si musíte vyzvednout kartu, přejít s chráněným vstupem a knížku, pokud se jedná o knihu ČVUT, tak vrátit u tomu služeb. Pokud se jedná o knihu NTK, využíváte samoobslužných služeb, to znamená, házíte ji do návratového zařízení, nahazujete ji do třídičky, aniž se musíte z kabátu slévnout. Pokud by došlo k integraci, tak jak byla plánována,
žádné dvojí vracení knih by neexistovalo. Tím, že fond ČVUT není očipován, nemůžeme využít samoslužná výpůjční i náhradová zařízení a nemůže být ani umístěn ve volném výběru. To je ten hlavní důvod, proč vlastně to vracení knih se musí pro fond ČVUT odehrávat ve druhé vazení na třetí. Je to dle mého názoru trošku nesmysl a zbytečnost, ale jak jsem říkal na začátku, věřím, že časem toto překonáme. Fondy budou sjednoceny, čipy umožní kdykoliv fond po sloučení zase případně oddělit a toto opatření už nikdy nemuselo platit. Takže byli jsme odkázáni především na generování volné publicity, protože s nulovým rozpočtem si nemůžeme dovolit ani rozhlasové spoty, ani informační letáky, ani billboardy, ani cokoliv podobného. S volnou publicitou máme velice dobré zkušenosti. Pravda je taková, že v době, kdy kulminoval zájem o stavbu Národní knihovny Oblok, jsme se za tento projekt trošku schovali, byli jsme tomu rádi, že pozornost se soustředila trošku jinak, do té míry, že jsme byli schopni postavit aspoň základní hrubou stavbu a následně už mít co ukázat. Že jsme tedy neukazovali a nemluvili pouze o projektu, ale mohli jsme už ukázat něco, co stálo. A je pravda, že 99% novinářů s úžasem zjistilo, že mezi tím, co se hádali o Blbotnici, tak Národní technická knihovna v Pražských Dejvicích vyrostla, aniž si toho kdokoliv všimnul. Publicita byla dávkována velice střídmě tak, abychom vždy byli schopni vytvořit jakýsi příběh, který média zajímal, a byli jsme ho schopni předložit v té podobě, že byl pro ně užitelný. Ať už se jednalo o první prohlídku ve stavby přes přípravu fondu na stěhování, to je ono zmíněné čipování knih, které trvá do dnes, je to vlastně několikaletá záležitost, a díky které už vlastně můžeme nabízet knihy ve volném výběru, stěhování, to znamená opouštění Klementína, což byla také mediálně zajímavá záležitost, stěhování samotného knižního fondu, kdy jsme pro televizi Nova byli nuceni vymýšlet údaje a témata, která nebyly tím příliš relevantní, ale v konečném důsledku měly pozitivní dopad, který soudného člověka asi nenapadne počítat, jak dlouhý had z knih postavených, jak ten vedle sebe se dá postavit, ale protože se jednalo o televizi Nova, zjistili jsme, že to je 240 km a že to je jako z Prahy do Berouna, tak tato informace se prostě dostala do hlavních vysílacích zpráv. A na to je o tom možné navěsit údaje už o něco důležitější a relevantnější. Stejným způsobem jsme nakonec postupovali při otevření knihovny, která zafungovala de facto pouze jako větší tisková konference a opět se širokou mediální odezvou. Jak už jsem říkal, knihovna se snaží navenek vystupovat velice jednotně, ať co do grafiky, anebo projevu. Máme zpracovaný, myslím, na instituce tohoto typu snad nejrozsáhlejší manuál jednotného vizuálního stylu, už ze kterého je vidět, jakým způsobem knihovna sama na sebe nahlíží. Rádi o sebe říkáme, že nejsme úplně normální. Tím myslíme to, že se necítíme být rigidní státní organizací, ale spíše službou, která je tady právě pro vás, pro studenty. Proto i například logo knihovny je v několika celkem hravých variantách. Údaje, v něm se vyskytující, jsou vždy technicky pravdivé. Nicméně dá se s logem pracovat a hrát takřka do nekonečna. Je to podobný princip, možná jak znáte z vizuálu,
České republiky, to jsou ty známé bubliny. Tak, vizuál samotný je opravdu velkou knihou, přes 6 kg a několik desítek stran a určuje opravdu mnohé. Od vizuálního stylu webových stránek, na kterém stále ještě pracujeme a které bychom rádi předělali velice živý portál, až po například originální sadu spíše informačních než zákazových piktogramů. Knihovna samotná je postavená v maximální možné míře jako samoobslužná, což klade vysoké nároky právě na informační a navigační systém. Odborník z rámku piktogramů a infosystému vám sdělí, že běžně nelze vymyslet více než 3 až 5 piktogramů, které budou mít mezinárodní srozumitelnost a bude je možné používat bez dalšího následujícího výkladu. Musím pochválit studio Laboratoř Petra Babáka, které vytvořilo, myslím, sadu 48 piktogramů, které fungují naprosto perfektně. Sami jsme byli až zaskočeni tím, jak vlastně uživatelům, návštěvníkům, zákazníkům knihovny, my za to nemusíme nic vysvětlovat blíže, co se týče navigace po budově samotné. Budova také skýtá řadu vtípků a jiných technických odkazů. Je to opět z té kategorie nebereme se příliš vážně, respektive nebereme se vážně v tom, co není důležité. Netváříme se jako národní instituce, která zhlíží z nebes dolů na toho nebohého studenta. Bereme se vážně v tom, jakým způsobem vám přístupníme digitalizovaná skripta nebo vlastně databáze, ale ne, jak vypadá schodiště a že místo červeného koberce tam spíš najdete takové rozpustilé číslování nebo údaj o tom, kolik kalorií spálíte, pokud ty schody vyběhnete, či podobné vtípky typu inteligenční kvocient na každé studovně, individuální studovně určené k nájmu studentů, jak na krátkodobé nájmy, tak na například semestrální nájmy. Zajímavé je, že zatím největší zájem je jednoty s tím nejnižšími čísly. Tak, samozřejmě standardní součástí je i vybavení 3D předměty. O knížce se mluvil, já myslím, že bohužel doputovala velice málo do druhé řady, jedné plody. Nechám ji tady, máme několik málo tisků, nemohl jsem ji přinést více. A dostáváme se k tomu, jak vlastně plánovat činnosti v knihovně, která přesahuje rámec klasické knihovny. Aspoň tak, jak jsme s tím zvyklí. Já jsem se pokusil tady nainstalovat program, kterým bych zpřístupnil myšlenkové mapy, do kterých podobné postupy malujeme, ale nepovedlo se to, takže budeme muset to krasovat se statickým obrázkem. Není to zcela ono. To, co zde vidíte, samozřejmě vymyslíte už i vy, pokud se trošku zamyslíte o tom, co se dá všechno provozovat a co se musí rozhodovat v knihovně. Samozřejmě knihovna je instituce jako každá jiná a typově v ní nevymyslíte pro komunikaci a informování a spravování nic nového. Proč to zde ukazuje, že bych si rád zaměřil pouze na jednu součást, a to je Balinkův sál. Což je konferenční sál. Abych předvedl, jak náročné je plánování činností takovéto sále. Zkusím se dostat do tady. Tak. Asi odložím mikrofon. Pokud myšlenkovou mapu zmenším, vidíte, že pro každý ten jeden úsek, který jste viděli na předchozím diagramu, z
lze namalovat takto stručnou, pozorně, opravdu stručnou myšlenkovou mapu. A plánování činností v podobných místnostech, ale to se nedá pouze o místnosti, jedná se o poskytované služby, o přístupy uživatelů klientů, o různé kategorie klientů. To vše zde není zaznamenáno. Opravdu je zde zaznamenána je tak pro ukázku pouze první vrstva. Už se začínáte pohybovat úplně v jiném prostředí, než v jakém se může, nebo stačí, když se pohybuje běžná městská nebo obecní, nebo menší univerzitní knihovna. Omlouvám se tím, že to je opeře, těžko se s tím pracuje, opravdu je to pouze takto na ukázání. Nicméně, když si to oblaka zmenšíme, tak se dostanete vlastně k náhledu složitosti marketingu v knihovně a všeho rozsahu. Z těchto diagramů jsou vlastně teprve vytvářeny podklady, na základě kterých jsou psány instruktáže a vlastně návody uživatelům. Na základě těchto plánů jsou vytvářeny seznamy nábytku a vlastně vybavení a dovybavení všech místností, tak jak to vlastně vyžaduje situace na rozdíl od původního plánu a projektu. Na základě těchto diagramů je vlastně plánován vstupní systém karetní, který funguje v celé knihovně. Na základě těchto plánů jsou vytvářeny profily pro vstupy jednotlivých typů uživatelů i vlastně profily pro vstupy nás zaměstnanců. Tyto myšlenkové mapy už, pokud se všechny spojí dohromady, dosahují velikostí A0. A jakkoliv to vypadá na první pohled monstrozně, obludně, tak nám vlastně umožňují plánovat velice efektivně a jednoduše postupy, marketingové postupy, které je třeba uplatnit při správě knihovny Dejvicí. Ano. Mám to tady na flashce, takže jestli... Ano, vlastně jsem tady jako nezbývá, že to... Nezdílíme to. To jsou interní materiály. Já to tady paní Fulky nechám, bude to jako součástí prezentace, asi si to budete moci, jak to funguje, stáhnout potom. Nicméně nechám to. Teďka je to opravdu první vrstva, která vůbec neakceptuje přístupy, logování, vlastně to by vznikaly další až trojrozměrové oblaky a bylo by to úplně o čem jiném. Tak. Mluvil jsem o tom, že knihovna má rozsáhlý manuál. Jak vypadá takový manuál knihovny, se snažím ukázat teď. To, co vidíte, je pouze samotný přehled položek, který manuál řeší. Kromě samozřejmě standardního popisu, jak se zachází s logem. Jako jedna z mála institucí má knihovna vyřešeno i to, jak se zachází s budovou a prostorem, ve kterém se nachází. Tady byli jste, kromě tady kolegyně, se kterou jsem se bavil, v Dejvické knihovně někdo? Jo, tak to moc lidí není. Knihovna jako taková je navržená jako samoobslužné místo, které nevyžaduje použití náročné techniky nebo vůbec techniky k tomu,
abyste se dostali ke knížce, kterou hledáte. Ono se může zdát, že umístit knihy do polic je vlastně pro knihovníky jednodušší záležitost. To pak je samozřejmě pravdou, protože obslužnost takovéhoto systému knihovny je mnohem náročnější na personální zajištění. Kromě toho, vy ještě musíte klienta, zákazníka, čtenáře odnavigovat správným způsobem tak, aby vás co nejméně, nechci říct si obtěžoval, ale zatěžoval. Protože to, že on se vás musí ptát, jak se k dané publikaci dostane, je zatěžující především pro něj samotného. Myslím, že je celkem jednoduchý systém. Knížky v knihovně jsou ve volném výběru. Fond ve volném výběru je řazen podle LCCS, tedy systému americké kongresové knihovny, kdy, jak to dobře znáte, se pracuje s hlavními tematickými skupinami, které se dále dělí až v podstatě do nekonečna podle toho, tak jak si jední obory vyvíjejí. Aby se čtenář byl schopen zorientovat vlastně už u samotného vstupu, si může přečíst, co se ve kterém patře nachází. Vypadá to jako jednoduchý primitivní nástroj, přece taky všude jinde vidíte, že chirurgie je na třetím patře a že potraviny jsou ve druhém a jsou budovy, které vypadají podobně, používají podobný systém. Tento systém je něco složitější v tom, že také postupujete hlouběji a hlouběji do budovy, se ta informace dále zpřesňuje. To znamená, že v té jedné nálehce vchodu najdete informaci o tom, že v chemii najdete v pátém patře, ale nic moc více nedostanete. Jak postupujete hloub do knihovny, tak a blížíte se k tomu svému oddělení. To tematické sdělení je stále přesnější a přesnější. V pátém patře již na sloupech najdete přesný popis kategorií, které jsou zařazeny pod chemii. Když se dáte do dané sekce, do daných sekcí, tak na bočnicích regálu najdete informace o tom. Tak najdete informace o tom už mnohem přesnější. Na samotném knihovním regálu už je to přesnění nejpodrobnější. A v knihovním regálu knížky najdete řazeny abecedně, respektive podle vydání, či pokud je více svazků, tak se za sebou. Znamená to, že ke knížce se dostanete, aniž jste nuceni používat elektronické katalogy. Nebo řekněme před katalogy, protože stejně jsou všechny pouze online. Samozřejmě, že navigace prostřednictvím infokiosku, tedy katalogu, je možná a hodně využívána pro zjednodušení těm uživatelům, kteří se nechtějí učit LCCS. Jsme vymysleli systém využívající čísel pater a policový řad a polic samotných. Je to něco jako číslo popisné a číslo orientační. Kdy to číslo popisné LCCS, ale orientační je číslo patra, číslo sekce, číslo police. A opět od prvého dne otevření knihovny se ten nejjednodušší systém ukázal jako nejúčinnější. A to, co se děje běžně v jiných knihovnách, kde se uživatelé, zákazníci ptají, kde co najdou, kam mají, tak to se u nás tam nějak neděje. To, co se moc nepovedlo, je nutno přiznat označení budovy zvnějšku pro naše nájemce. Označení je řešeno manuálem v předstihu, což bylo na mnoha forech velice oceněno. Bohužel je to značení, které zohledňuje spíš představy designérů a architektů. To znamená zachovat jakoby neviditelné, prosklené přízemí, to první nadzemní patro, a nad tím se vznáší za tou popelitovou fasádou vznášejí ostatní patra knihovny. Po čtvrtroce fungování se toto řešení ukazuje jako smrtící pro naše nájemce, protože jednotky z DMAT jsou de facto neviditelné a dochází k tomu, kdy nájemci žádají o snížení nájemného a je to problém, který musíme velice záhy i naproti, i proti vůli architektů razantně vyřešit. Tak. Zde vidíte v detailu ty popisy, které jsem
kterých jsem mluvil před okamžikem. Navigace je spíše slovní, to znamená, že šipky moc u nás nenajdete, spíše schémata a piktogramy a věcné popisy. Stejně tak toto na první pohled šílené značení dveří, které vychází, pokud někdo jste stavěl, tak znáte samozřejmě z úvodisu značení místností, které se ukázalo naproti tomu, jak vypadá nesrozumitelně velice, velice pochopitelné a skvěle bylo možné zapracovat z takzvaného klíčového nebo kartového systému. Jsme velice schopni jednoduše a srozumitelně popsat, když je potřeba, před jakými dveřmi se nacházíme. A protože to je číslo, které určuje nikoliv číslo dveří, ale místnost, do které vcházíte, tak jednoduše vlastně popíšete i směr, z jaké místnosti, do které se chcete pohybovat. Vypadá to jako nepodstatná záležitost, ovšem představte si, kolik dveří a místností se studoven se v knihovně nachází a v okamžiku jakéhokoliv nájmu vy potřebujete velice rychle popsat přesně bod, na kterém stojíte a k tomu právě číslování tohoto typu slouží. O IQ už jsme se bavili, velice rychle projedeme ostatní prvky, kdy i manuál řeší od požárních schémat po jakékoliv další dokumenty, které vás samozřejmě napadnou. A tady pro osvěžení a pobavení něco málo více piktogramů. I my máme zákazové piktogramy, kromě těch zmiňovaných, které zakazují chodit dlouhém kabátu a s těžkým baťohem. Jsme si jich nechali vytvořit více. Ne všechny užíváme. Nakonec jsme se rozhodli, myslím si, že velice rozumně nezakazovat telefonování, které stejně není možné přesně kontrolovat, stejně tak jako v parteru. Nevíte zákaz útlu se zvířaty. Konzumace jídla je zakázána pouze v chráněných studovnách, tedy v studovně časopisů a v studovně historického fondu a tak podobně. Poslední piktogram je zároveň, nebo jeho obsah je součástí našeho loga. My jsme si zaměřili geometrický střed budovy a GPS-kou s přesností na 10 cm změřili a umístili jsme tento údaj loga, které používáme jako hlavní. Tak. To, co už taky možná znáte z médií, je výzdoba. Ve stavbě k tomu říkali centrální umělecké dílo, což je samozřejmě strašný název, nicméně tak se ta kolonka jmenovala. Jde o výzdobu parteru hlavního atria budovy, kterou má na svědomí tento muž Daniel Peržovský. A v velice krátké době se stal spíše než tvar budovy, jak jsme původně počítali, naší marketingovou značkou, protože obrázky Dana Peržovského jsou originální, zapamatovatelné a velmi žádané a v současné době vlastně se chystáme z nich například udělat oficiální logo galerie. Chceme je využívat pro výrobu předmětů typu, já nevím, podložky, podmyš nebo trička či matušky nebo něco podobného. Nebylo to plánovaná záležitost, je prostě takové naše malé pro nás samotné překvapení. Dan Peržovský vlastně knihovnu vyzdobil v době, kdy už vše ostatní bylo vymyšleno a doděláno. Výběrové řízení na centrální umělecké dílo vlastně bylo realizováno mezi posledními. Jsme jedinou stavbou, nikoliv knihovnu, ale prostě stavbou na světě, která vlastní danou stálou expozici, je to umělec spíše uliční, pracuje se spreji a fixami a zjednodušeně čmárá pozdek. Jeho výstavy v galeriích
vypadají tak, že galerie ho nechá počmárat stěnu, mají tam 3 měsíce, potom jí zabílí a Dan se přestěhuje z Tokia do New Yorku, kde opět vystavuje. A jak říká, s jedinou budovou, kde si tuto výzdobu rozhodli ponechat, ono ostatně už tam nic jiného nezbývá, protože se to vkylo do betonu a myslím, že už to ani vyprosit nepůjde. Ale jsme rádi, že tam Dana máme, protože opravdu nečekaně se stal asi nejsilnější marketingovou značkou, kterou můžeme především studentům, mladým lidem velice, velice dobře prodávat. A zároveň, aniž to tak bylo naplánováno, vlastně odráží postoj, který Národní technická knihovna ke svým zákazníkům zaujímá a ke službám a ke knihovnictví vůbec. To znamená celkem vtipný nadhled, o kterého ovšem nesmí chybět, trošku se čtyra obrovné obrovnější zázemí. Já než přistoupím k poslední části, tak se radši zeptám, jestli vás něco zajímá, co bych přeskakoval nebo vynechával. No, spíš na co bych se měl ještě zaměřit a co by vás více zajímalo. Dobře, takže se zeptám. Viděli jste na úvodu ukázky z filmu, nebyl to ani finální sestřih, ty záběry, které jsou opravdu dlouhé a výteleček jimi prostulují, budou o něco přece jenom stručnější a kratší v finální podobě. Rád bych se zeptal, jaký pocit máte z instituce, která natáčí, je schopná osoby natočit takovýto film a která se vlastně představuje na základě kresbiček Dana Peržovského nebo rozpustilých těch programů. Jak to na vás působí jako na studenty? Jakékoliv kategorie? Rozhodně pozitivně, že ta instituce vypadá tak jako hravě a že to bude asi nějaké zajímavé místo, kde se nejdřív se zvědavosti potkám. Tam myslím, že je tam něco, co asi potřebuju. A pak se tam budu dál vracet. A to, že byste, já se omlouvám, že my přece jenom potřebujeme zajistit jakýsi zpětný kontakt, spoustu věcí si představujeme, že by mohly fungovat, ale přece jenom tu odezvu takto přímo nemáme. A to, že byste se tam chtěla vracet, by bylo způsobeno čím? No, já si nejsem student techniky, ale když se tam nejdřív podívám, jsem si vydává, jak vypadá to zajímavé, má to nějaký mediální ohlad, tak se tam podívám a když se to tam začnu probíhat, tak asi zjistím, že tam je něco, budu potřebovat, že jenom jsem je příjemné výstupu pro studiu, nebo když je venku škaredě, teďka v zimě, se tam prostě zajdu, že to je tam, to tam nejdřív jsem vydala, pak tam zjistím, že to má pro mě nějaký význam. Mráží z vás to někoho, nebo pohoršuje, nebo spatřujete v tom něco nepatřičného? To klidně může být, a bychom teda zjistili. Určitě je to tak, že styl knihovny se bude dále vyvíjet. Obrázky, původní idea byla, že by se mohli... Tak my spoleháme na to, že když se na to budete dívat dva roky, že to přestanete vnímat, to znamená, že to nebude vadit. Což je... To jako nevadí, ale spíš bych si říkala, tak kdy tam konečně na slovo něco nového. No, obrázku je asi 220 plus minus. No. Byl jsem u malování samotného, které bylo několika týdení. Opravdu fyzicky velice náročné, protože malování na horních ochozek vypadalo tak, že z obslužné látky pro mytí toho zastřešeného atria se na pokruzích spouštěl dalteřovský dolů a vypadalo to, že mám maluje při někde stěnu s nějakého zrovného právu. Nebo tak první idea byla taková, že obrázky budou smívatelné, byla vymyšlena i speciální fixa, která po uschnutí se de facto chová jako křída a lze jí snést. Ale právě protože je třeba ten beton od času ošetřovat, tak od toho jsme museli upustit.
Zároveň jsme chtěli, aby obrázky byly všude různě po budově. Nakonec jsme přistoupili k tomu, že právě aby to nerušilo, pokud člověk nechce, je soustředně pouze v tom hlavním atriu. To znamená, že vy odejdete za rohu, otočíte se zády a máte vlastně k dispozici prostor, který vás neruší. Pokud se chcete dívat, tak prostě jste v tom hlavním prostoru. Zároveň počítáme s tím, že tím, jak vlastně každý rok budou chodit noví a noví studenti, tak ti starší už to nějak vydrží a ti noví se minimálně další dva roky ještě tím budou bavit. Opravdu i já najdu ještě obrázek, který jsem si přehlédl a najednou si zjistím, že dělám exkurzi pro mládí školy a zjistím, že tohle jsem opravdu ještě neviděl. A není to možné, myslím, že to oku běžně nezavnímá. Chceme udělat samozřejmě anketu mezi studenty, které motivy by se více líbily. Jednoduchá webová stránka s klikacími obrázky a studáci si sami vyberou to, co by nosili na kreskou nebo na čepici nebo na batůžku nebo na koupě. To už je celkem jedno. Proměnlivost knihovny by měla být zaručená něčím jiným. Proměnlivost knihovny, možná o tom bude hovořit za dva týdny spíš Roman Brichta, který, protože autorem knihovny Hradci je i autorem naší knihovny. Zajímavostí je, že ačkoliv Hradec byl postaven dříve než my, tak náš projekt je starší, to pouze protože vlastně nebyl dostatek financí na jeho zrealizování, trošku usnul. Na základě vítězství autorství Národní dědické knihovny projekty architekti získali renomé a úspěšně zvítězili v soutěži na hradeckou knihovnu. Tak proměnlivost spočívá ve vnitřní dispozici. Knihovna nemá žádné nosné zdi, v podstatě pouze nosné pažné sloupy. A veškeré členění je tříčkami, to znamená nikoliv, že by to byla záležitost jednoho, dvou dne, ale relativně jednoduché s jednoduchým stavebním zásahem se úplně změní vnitřní dispozici knihovny, kromě samozřejmě výtahových šacht, schodišť, toalet a podobných míst. V tom vlastně tkví přednost knihovny jako takové, kdy nejenom v nějaké vizuální podobě, v přístupu, v materiále, může reagovat velice rychle na potřeby uživatelů. Ale pokud se ukáže, že třeba více chráněných studoven jsme je schopni velice rychle vybudovat. Pokud se ukáže, že uživatelé nepotřebují takové množství knih postavených ve volném výběru, kapacita maximální možná je asi 660 tisíc a reálná, díky tomu, že vlastně v každé police musíte nechovat kvůli růstu fondu při té místo, tak reálně je 550 tisíc vazků v současné době, je tuším postaveno 250 tisíc. I toto číslo je velice úctyhodné. Pokud se ukáže, že není zájem takové množství knih, a to zjistíme velice jednoduše samozřejmě na základě výpůjček, tak knihovnu přebudujeme jiným způsobem. Prostě budou tam, za pět let tam budou, já nevím, 3D chodníky nebo cokoliv. Jako, jo, to je otázka pouze času a potřeb zákazníků. Právě ta možnost dynamické změny je asi největší předností Národní technické knihovny. Tak, další otázka na vás je, co byste čekali od knihovny tohoto typu, od knihovny, která se dejme tomu tváří jako světová knihovna. A co byste si představovali, že by tam mělo být a v současné době není? Aspoň podle toho, co jste slyšeli nebo jste doslechli. Nebo ještě jiná. Co byste si vy sami přáli v takové knihovně? Bez toho, že byste o ní něco věděli. Když se zeptala, jestli nabízíte nahoru elektronickou literaturu. A jestli tam je možnost právě třeba čtečkama si tam přičít. Od ledna bude. Postupně. Ano, původní státní Národní technická knihovna je známá tím, že měla být rozsáhlý časopisecký fond ve své době, především papírový. Když byla knihovna projektována,
Odebírali jsme zhruba 3%, 3% titulů z těch množství kupovaných datek. Teď je ten poměr přesně opačný. To je vlastně jeden z důvodů, proč v současné době kolem čítárny časopisů, která vždy shromažduje ten aktuální a předchozí roční časopisů, protože ostatní ročníky jsou svázány, očipovány a volně tematicky po knihovně, je dostatek volného místa v policích, protože to mělo být právě místo, kde měly být ty svazky umístěny. Nárůst, budoucí nárůst počtu svázaných časopisů tím pádem je velice omezen. Současně se sváže poslední aktuální dva ročníky a ten nárůst bude minimální. Na papíře zůstávají především časopisy české, designové a časopisy pro architekty. Ti si prostě na tu křídu musí sáhnout. Chemie například je 100% datek. Elektronických časopisů máme velice zhruba asi 15 000 titulů. Na některé z nich se dostanete na základě vzdáleného přístupu, to znamená přes web. Některé jsou přístupné pouze v prostoru knihovny a některé jsou ještě navíc omezeny počtem licencí, to znamená, na jednoho se může, dejme tomu, koukat 10 nebo 15 uživatelů. Takže 15 000 titulů elektronických časopisů nepočítám samozřejmě v přístupu do placených elektronických databází. A čtečky jsme zkoušeli před týdnem, kdy jsme s USMOU začali skenovat náš historický fond. A od ledna tuto službu zpřístupníme našim uživatelům, včetně možnosti zapůjčení si čtečky, pouze pro registrované uživatele, a případně zakoupení jednoho z těch čteček, myslím, že ty soňácky budou dole v prodejně, která je v charakteru knihovny. Začíná se úmyslně historickým fondem, který je současně nejhroženější, překvapivě, opravdu z jakého místa překvapivě ne. Minulé století kyselý papír, tak to je ta část fondu, kterou skenujeme, nebo budeme skenovat samozřejmě dříve. Nikdo jiný už nic kromě elektronických časopisů v knihovně neočekává. Je vidět, že přece jenom jste trošku s prvním svázání tou představou, že knihovna rovná se kniha. My máme nějakou říčnou myšlenku zkusit sami sebe nenazývat knihovnou, ale spíše něčím, co bude spíš informačním místem. Protože si myslíme, že knihovna už dávno není pouze a jenom o knihách. Že knihovna, správná kniha, tak jak ji vidíme my, prošla asi stejně bouřlivým vývojem jako mobilní telefon. Řekněme. Mobilní telefon už dávno neslouží k tomu primárním, no především tomu primárním účelu, kterému byl stvořen, to znamená k hlasovým, standardním hlasovým službám. Mobil bez foťáků, bez MMSek a bez SMSek a hraní her a přístupu na internet by už nebyl mobilem a nikdo z vás by ho ani nevzal do ruky. Stejně tak si myslíme, že knihovna už opravdu nevystačí s vyučováním knih, a to je to povýšení na ony sociální funkce, které jsem zmiňoval na začátku. To znamená místo, kde se můžete učit, setkávat s kamarády, pořádat výstavy, vlastně fungovat jako může to fungovat jako místo pro svolávání ze sociálních sítí, to znamená, že dáváte si sraz na základě toho, že vidíte blízkost někoho z té dané sociální sítě, kde jste nalogováni a tak dále a tak dále. Proto jsme tam vlastně i vytvořili prostor pro kavárnu, galerii a další nevládeme. Od úschovny, kol a možností je tam čistita nafukovat až po budování sprch pro letní období a v současné době už fungují převalovací pulty pouze na dámských záchodech, to je trošku skoro mačistický přístup pánů architektů, my bychom očekávali, že převalovací pulty budou i na těch pánských, a dobře, že se tam
dílo. Knihovna je samozřejmě bezbariérová, speciální individuální studovny, mají vybrané z nich, mají rozšířené vchody, tak aby tam bylo samozřejmě vozíčka. Tam, kde jsou těžké dveře, jsou tlačítka pro přivolání obsluhy. V současné době vlastně řešíme projekt přístupnosti pro zrakově postižené slabozraké se společností Brailcom, kdy vlastně zjišťujeme, že to, co si myslíme o vhodnosti a přístupnosti, nemusí být vždy pravda, že naše iluze o tom, že všude nakoupíme takové ty brailovské řádky, že tím to celé zachráníme, aby se nás dostali do fondu a k našim notům, je taky trošku mimo, protože jsme se dozvěděli, že stejně už všichni používají hlasovou syntézu a že brailovské řádky používá pouze pár těch starších. Že máme sice úžasně nainstalované pípáky na hlavním vchody, tak aby si to nevědomí mohl spustit signál pro navigaci, ale že vlastně stejně využívá pouze asi 10%, to znamená, že bude muset v chodníku dovybrousit ke všem vchodům drážky. To jsou věci, které z projektu nezjistíte, pokud takovou budovu neprovozujete, tak nemáte šanci vymyslet dopředu. A jak říkám, nezavíráme se v žádné skupině a jsme rádi, že zrovna i studenti z architektury u nás řeší ročníkovou práci, kdy skupinka dostane zatlučí si vozík, kde student je vozíčkář a prostě testuje, co budova snese a jak je přístupná. Teď jsme v 18. bylo by 19. vystává, ano, všichni, ale to opak, co by rozhradlo. Já myslím, že katalog vás nezaskočí. No, právě jako, že jsme měli na začátku roku, tady, že vůbec jsme tu přednášku zimovná a teď můžeme dva lidi, takže jako jsme i tady byla věc. No, chystáme vlastní na stavbové rozhraní, ale což je záležitost asi tak 1,5 až 2 let, tak aby bylo vlastně nastaveno na míru právě knihovně jako takové. Doufáme, že do té doby budeme schopni nakoupit i navigátory, kdy budeme využívat toho, že vlastně RFID čipu, pokud máte ruční čtečku, tak tu knížku lokalizuje naprosto přesně. Teď ji vlastně lokalizuje pouze, pokud to pouští knihovnu. A nebo při ruční kontrole, ale představte si při tom množství vlastně kilometrů regálů, kolik bychom museli mít zaměstnanců, bychom byli schopni dělat denně. Pokud budou peníze na to, abychom postavili RFID brány na patre a nakoupili lokátory, tak i vlastně to rozhraní, které teď plánujeme trošku pro to, abychom opět zjednodušili po nalezení knížky, po navigaci cesty k ní, bude zase zbytečné, protože s tím lokátorem tu cestu najdete úplně jednoduše. S opakem pracuje většina studentů vysokých škol, umí to. Naše rozhraní se neliší příliš od těch, které používají v ČVUT, tak ve ŠKT. Vstup do katalogu nabízíme z našeho webu přímý do katalogu všech tří škol. Takže ano, byli bychom rádi, kdyby fungovalo jednotné hledání, ale zatím prostě musíte hledat ve třech trošku různých katalogích. Takže nic dalšího převratného od knihovně, že to očekáváte. No, nápisy v Braille písmu budou de facto umístěny pouze na madle vstupu. A teď řešíme právě problém, jak je odnavigovat ke službě, respektive do tzv. Návštěvnického centra. Ta knihovna se ukázala natolik složitou, že pro ten prvotní vstup vlastně není možné umístit návod tak v Braille, aby se nevědomý odešel naprosto bez asistence. Je to tak, že bude mít informaci o tom, kde se nachází buď to infokiosek, na kterém bude tlačítko pro přivolání obsluhy, asistence, anebo informaci o tom, že pokud zůstane stát u vchodu,
tak se ho ujme pracovník ostrahy, který ho na dané místo dovede. Máme potvrzeno, že po dvou, třech návštěvách knihovny již nevědomí ke vstupu místo nalezne, a pokud již bude uživatelem a dostane se do volného výběru, tak už je zcela na něm, kde si sedne, kde se přes Wi-Fi svého notebooku nebo zapůjčeného notebooku připojí na síť a využívá datových služeb. To bude stejně jeden typ, jeden ze dvou hlavních typů služeb, které bude využívat. Připojení samozřejmě na naše datové služby. Druhým typem služeb budou samozřejmě bufonotéky. Jednáme o tom, že by u nás byly umístěny i čtené knihy a podobné záležitosti. Ale ano, počítáme s tím ostatně. Naše knihovna dlouhodobě se společností Braille.com spolupracuje. Podíleli jsme se i jiné tím na vytvoření programu, který se nazývá Braillechem. A je to záležitost webová. Přes Mozilla se dostanete k doplňku aplikace. Jsme tedy jde o doplněk aplikace pro Mozilla a slouží k výuce chemie nevědomým a zároveň dává možnost učitelům zkoušet a testovat, zda nevědomí se opravdu tu látku naučil. Takže ano, s nevědomými spolupracujeme dlouhodobě a považujeme za běžnou součást jako naší klientely. Taky uvažujete o nějakých službách zaměřených na to, aby ten uživatel k vám vůbec nemusel chodit? Musím třeba rozvážit knihy nebo sběrný místa, aby tím se Praze? No, bibliopusy rozvážení knih považujeme za službu, která spíše patří do oblasti knihoven městských a ne knihoven odborných. Přece jenom se spíše budeme snažit rozvíjet datové služby a případně využít sítě vysokých škol tak, aby na Karláku, na Karlově náměstí, bylo možné vrátit publikaci z našeho fondu a doputovala k nám do Davids. To ano. V současné době my už v Davicích vlastně vybíráme, když to není oficiálně a spíše to naše dobrá vůle, publikace obou dvou vysokých škol a potom je sami přijíme, prostě poznáme, komu co patří a knížky si potom školy vyzvedávají. A že bychom plánovali síť odběrných míst, to ne. Jsme knihovnou odbornou a 90% jejich uživatelů tvoří právě okolní studenti. Takže v tomto případě konkrétním ani nemělo smysl. Nicméně spolupráce s knihovnou městskou je musím říct, dneska knihovna v Praze je velice dobrá. A pokud vymyslíme nějaký způsob, který by byl ku prospěchu obou institucí, proč ne, ale tím nás nic nenapadá. Spíše budeme pouštět uživatele městské knihovny v nějakém omezeném formátu k našim elektronickým službám, než bychom využívali jejich služeb pro rozvoj. Uvažovali jste o využití prostor třeba i místo setkávání, například koncerty v tom atriu nebo něco podobného? No, koncerty v atriu moc vhodné nejsou, že atrium je zcela veřejný prostor, který když je využit pro koncert, tak omezí vlastně možnosti poskytování služeb knihovně jako takové. Zazvučitel se, odzkoušeli jsme si to. Nechali jsme tam v době uzavření knihovny uspořádat akci Lidové noviny, kde vlastně proběhl rebranding Lidových novin. To je, pokud tě nic dočtete, tak to je taková ta současná změna rozšíření, posílení redaktorského týmu a od příštího roku i změna grafiky, která tam byla oficiálně představena. Bylo tam zhruba 500 hostů a dvě kapely, takže ano. A my sami ještě loňský rok, když to bylo prázdné, jsme se to odzkoušeli pro vánoční koncert. Lze. Konferenční sál byl původně koncipován jako sál společenský. Protože jsme se v určité fázi projektu rozhodli spíše pro technické dovybavení, tak aby signál z konferenčního sálu, to bylo to šílené schéma, co jste tady viděli, bylo možné odbavovat a ukládat na úložiště vysokých škol, streamovat přednášku tak, aby člověk na Strahově si ji mohl pustit. Signál odvysílat na jakýkoliv display po knihovně, jako se tam jedná zajímavá konference a má omezenou kapacitu, aspoň aby ty výstupy byly přístupné takto. Tak katedra, kterou jsme tam vybudovali, je umístěná napevno a to vlastně znemožnilo pořádání kulturních akcí.
jediné kulturní akce je možné konat v galerii, pokud to není výstava, uspořádaná na koncert tam. Přímo v parteru, což je běžně průchozí prostor, je to v podstatě zastřešené náměstí, tam vlastně žádný vstup na podcastu není vyžadován. A ve zcela výjimečných případek, a který ale počítáme s tím, že takové akce budou jednou, budou dvakrát dokonat maximálně. Ale ano, určitě to je zajímavé, lidi si to všem se líbí. Natáčelo se tam už spousta reklam, spousta firem si tam chtěla uspořádat komerční večírek, ale musíme být trošku opatrný. Od žlutých strávek až ani nevím o co, už se nás natáčelo. Konferenční sál má kapacitu 180 lidí v té hlavní části a z dalších 50 na ochozech. Když jsme dělali zatěžkávací zkoušku za pomoci studentů ČVUT, tak se do sálu s tím, že se sedělo také po schodech, ale ochozy by to namačkalo asi 300 lidí. Takže to dal se dítat, takže ano. A jak říkám, zároveň opravdu už máme výstupy na displeje, před sály jsou obrazovky, jsou to příčkou 120 centiáků, poměrně jsou normální malý 19. Takže ano, jsme schopni přednášku, která bude na hostině jako světovou kapacitu, tak pustit klidně všude po knihovně. Máme na pátém patře TD koutek, kde je možné si půjčit i sluchátka, to znamená, že pokud by to bylo v tom veřejném prostoru s volným výběrem, tak i přes sluchátka byste se dostala ke zvuku a mohlo by kdekoliv jeho sledovat. To atrium. Ano. A to atrium je úplně oddělené od studoven? Studoven jsou vlastně skleněnými příčkami odděleny. Až na ty individuální, které jsou otevřeny kvůli vzduchu do atria. Měli jsme sami strach, jak budou fungovat. Zda nebudou příliš rušeny hlukem, nicméně většina hluku vlastně se vyruší navzájem, vznikne malý šum na pozadí a naopak se v nich studuje velice, velice příjemně. Navíc u nás není klimatizace, bude něco vynucená ventilace, to znamená, kvůli přirozenému proudění vzduchu ty knihy musí být aspoň částečně otevřené. Klimatizace je opravdu pouze v severně a v dalších speciálních místnostech, v kavárně a tak dále. Ale pracujeme na základě sálavých ploch, to je zase ta další, jak to říct, netechnická část fungování knihovny, kdy jsme odkázáni 100% na energie do knihovny dodané. Pracujeme s přirozeným světlem, knížky najdete volně na policích a betonové plochy mají určitý tepelný dojezd, kdy vlastně ještě několik hodin poté, co jsou vychlazeny nebo pak nahřáty, nebo fungují akumulátory. Takže knihovna je i ve stížených podmínkách schopná fungovat po určitou omezenou dobu. Teď mě by tak napadlo, nepřičítat třeba knihovat možností nějakých krátkých ubytování, opravdu hlavené studenty, aby si mohli nějaký studenti lehnout v kouci. Na kterých evropských letech jsou takové kabinky, kde si člověk zaplatí na 3 hodiny pro nájem, že si odpočilo. Pro studenty určitě by bylo. Studenti si ty kabinky vytvořili i bez toho, že by tam existovaly. Jednak jsme, ano, jednak v projektu bylo bohužel zapomenuto takzvané služební byty, což zrovna pro návštěvy zahraničí by bylo velice užitečná záležitost studentské výměny. A bohužel je postavená tak, že už je tam nelze nikterak dobudovat. Nicméně, nakoupili jsme přenosné paravány, ze kterých už si teď studenti dělají taková ta chráněná hvízdečka, takže pokud se nějaká skupinka si podebatovat o něčem a nechce si pronajímat studovnu, tak si prostě přinese pár taburetů, pár sedaček, stáhne si z patra ty žluté tarabány a udělá si tam zákoutí a stejně tak, když se chci jim natáhnout, tak si prostě z těch osmi hranů prostě se staví postel a lehne si tam. Takže u nás tady fakt nemají problém. Jistě by ty kabinky byly příjemnější a tak dále, ale jak říkám, jako tam opravdu nikoho nehodíme za to, že má nohy
na gauči, protože ten nábytek tak byl nakoupen, aby to vydrželo, má za roku 20 let. Takže ano, zákoutí se vytváří pouze pomocí přenosných paraválů na patrojce, tuším 8, takže když si dáte tu práci, tak si pokojíček vytvoří. Časem třeba ano, třeba tato potřeba bude tak často ventilována, že z týmových studoven, které jsou zatím bohužel málo využívány, protože byly projektovány spíše pro použití vysokými školami, které je můžou najímat pro práci týmů a pro jazykové kurzy, že mají kapacitu 8 až 10 osob, což se neděje. Ani ty individuální jsou školami najímány. Původně jsem předpokládal, že škola najmeme za provozní náklady a školy je budou rozdělovat doktorantům nebo přidělovat jako odměnu ke stipendiu nebo něco podobného. Nestalo se tak, proto je najímáme sami. Respektive teď konečně začneme. Tak se ukáže, že ty týmovky nemají využití, tak prostě nakoupíme rolety, žaluzie tedy, a prostě budou z toho ty pokojičky třeba. Ale jak říkám, ta knihovna je tak variabilní, že pokud tento nápad se objeví aspoň 10krát někde na pořadu dne, tak se tím začne vážně zabývat. To já si znamená asi. Tak ještě 9krát a porada vedení už začne projednávat, kolik by to stálo. Mají i tyto studony samozřejmě kartový přístup, to znamená, že po zaplacení přes konto v Alerku potom na tu stejnou kartu získáte přístup do této studony. Tak, opáně, kolik je? 8.03, to mám akorát. Tak, pokud máte další otázky, si vás dovolím pouze a jenom pozvat do Davids. Uživateli a zákazníky můžete být i takto na dálku. Před registraci si můžete vytvořit přezvěd. Registrace bude opět možná i korespondenční. To znamená, že až proběhne korespondenční registrace, aniž se dostanete do Prahy, bude vzdálený přístup k našim databázím, tedy do těch databází, kde bude takto možné.